Ten je další. Ten je. Tyhle, tady je to nějaký srovnaný. Já musím to zda. No jo, na tom se jde pohodlnějš než na čtyřkolce. A brzda, brzdí až úplně dole. Zajímavá. Jo, přední nebrzdí úplně, co okej. Moment. To je moment, to není čtyřkolka. To je na tom bahně. Klídeček. Klídek. Tady ty vole. Mráz. Má to smysl jenom, abych přijel ten potok a pak se tam zase otočil. Tak já ho tady nebudu vycouvávat. Teď mám nejvíc mokrý boty třeba. Jako fakt to jako stálo za to, no to půjde. Ach jo. Se mnou hází, vole. Musím se mnou spíš. Moment.